No a já už v našem studiu vítám celou rodinu Adamcových, Hanu, Jana, Honzíka a Jiříčka. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A máme tady celou řadu krásných vlastně dalších textilí, ovšem toto nebude bytový textil, o kterém se dnes v Sama doma bavíme. Toto je textil, který nám pomůže nosit naše děti. Hano, vy se tímto zabýváte vlastně těmito šátky na nošení dětí a ponči. Už 6 let jste mi prozradila. Ano. Řekněte mi, proč, jak vás to napadlo se takhle o této problematice vlastně zabývat ve velkém? No nejdříve jsem nemyslela, že ve velkém. Čekala jsem staršího syna Honzíka, chtěla jsem ho nosit v šátku, ale v té době nebyla ta nabídka tak široká, jak jsme si mysleli a ceny byly dosti vysoké a tak jsme tak nějak postupně se dopracovali k tomu díky mému nadšení, manželově znalostem v oboru textilařiny a celkově s shodou okolností prostě tak nějak díky internetovému obchodu. Jiříček nám odchází. Jiříčko, my tě budeme potřebovat, ještě tady prosím tě zůstaň. Takže v podstatě vy jste se ideálně sešli. Jakou invencí přispívá muž do této asi hodně, myslím, ženské problematiky, nebo myslím si, že spousta mužů tohle to bere jako ženskou záležitost? No, jako myslím, že to není jenom ženská záležitost. Dobře. Tak já jsem spíš přes takovou tu technicky stránku věci. Tím, že vlastně jsem se v tom vystudoval, takže vím o tom spoustu věcí. Tak vystudoval jste textil, ale určitě jste nevystudoval vázání šátku. Ne, tak pro jako, miminka. Co se týče vázání, tak jako k tomu jsem přišel vlastně tak, jak šel život, když se nám narodil Honzík a začali jsme ho nosit, tak víceméně byl, protože když jsem se poprvé uvázal, to byl strašně úžasný pocit. Takže byste i ostatním tatínkům doporučil určitě vyzkoušet přivázat si to miminko blízko k sobě. To je vlastně takový bonus, co maminka zná běžně, ale tatínek si jenom může představovat. Tak to ten šátek může nahradit? Určitě ano. Myslím si, že spousta tatínků rádi nosí, protože když maminky si objednávají, tak se ptají, jak dlouhý šátek, aby to bylo jak pro maminku, tak pro tatínka. Takže myslím si, že nejsem nějaká bílá vrána, která nosí, že nás mužů je spousta, kteří nosí svoje potomky. Tak já bych teď navrhovala, aby jsme Jiříčka, protože se tady ukážeme teď u vás jeden asi zřejmě základní, tak Jiříčka si přivážeme, on nám tím pádem nebude utíkat a my si budeme v klidu povídat. Tak když vezmeme šátek pro maminku, tak jaká by měla být jeho délka, aby jsme mohli uvázat si takhle děťátko, jako teď budeme vázat Jiříčka? To odvisí podle konfekční velikosti. Tak řekněme průměr 38-40, to je taková ta ideální. 40, tak 4,5 metru, 4,5 až 5 metrů. A pro velkého tatínka? Pro velkého tatínka nabízíme i 5,5, vyrábíme i 6 metry, které 6metrové šátky. Já teď pracuji s 5metrovou délkou. S 5metrovou délkou, to je ideální pro Jiříčka, tak Jiříček už nám sedí a teď jak to udělat, aby nám nevypadl. Já se totiž přiznám, že jsem touhletou problematikou naprosto nepolíbená, ale fascinuje mě to. Protože i spousta pediatrů, která k nám sem chodí, tak v podstatě potvrzuje, že pro zádíčka miminek nebo dětí to vůbec nepředstavuje žádný problém, a naopak. Tam je důležité mít podsazené nožičky, aby mu nevisely dolů. Takže správný úvaz. Správný úvaz a správně dotažený. Jiříčku, těšínko. A Jiříček je evidentně spokojený, hlavně už nám neuteče a maminka má obě dvě ruce volné. Vypadá to velmi jednoduše. Kde se to, nebo to kolik úvazů takových existuje, kolik je typů? A je třeba tohleto vhodný úvaz pro malinké, třeba dvouměsíční miminko? Pro dvouměsíční miminko určitě ne. Tam bych ještě doporučoval takový ten úvaz z tu kolíbky. Můžu zkusit na kameru, jestli to zabere. Tady máme asi takovou tu zavinovačku na tělo, dá se to tak říct. Takže to je pro malá miminka. A tyto úvazy jsou vhodné až ve chvíli, kdy to miminko samo drží hlavičku, aby se mu nezatěžovala páteř. A pak dá se říct, je to otázka velikosti a toho, co se jak to miminko zvyklí. Někteří jsou takový zvědavější, tak když je hodně víc vidět, tak se uváže na záda. Tak to jsem se právě chtěla zeptat, jestli vždycky miminka musí být vlastně čelem nebo oči v oči mamince, nebo jestli to lze i jinak. Pokud ho vážete na břicho, tak určitě stejnou mamince, protože by dopadlo špatně jako tady to miminko. Ano, k tomu se dostaneme. Tady můžeme přejít tomu ponču, kdy jsme si ho upravili tak, aby to miminko bylo čelem ke kameře, ale to jsme udělali hodně špatně my tady ve studiu. Tak klidně zjednejte nápravu a řekněte nám proč. Tak ve chvíli, kdyby jsme to dítě uvázali tímto způsobem, tak mu vlastně začnete vyvracet kyčlíky. Takže
Ono je bříškem k mamince pod tím Tohle to je, pončem, takže- toto je vyloženě mrtvé, takže mu vrátíme zpátky hlavičku. Tak, teď si pojďme představit tohleto pončo, což je vlastně další, pojďte tady za mnou, paní Hano, což je vlastně další váš nápad, váš výrobek v podstatě. A vy jste mi prozradili, že to je úplně premiéra toho kousku oděvu vhodného pro maminky, protože v tomhleto maminka, když se takhle přiváže děťátko, ani nezmokne. Tak nám pojďte představit premiéru sama doma pončo. Takže doposud jsme vyráběli ponča pouze flízová, takže nastal problém v okamžiku deště anebo větru většího, takže jsme vymýšleli, co dál, aby se byl větší komfort nošení Jiříčku. I v zimě při dešti větru, takže naprosto čerstvě od šicího stroje doslova utržené je tohleto pončo, které bude v různých barvách, které má flíz z té vnitřní strany. Já to zkusím. A z této strany je nepromokavé a neprofouknutelné. V čem je třeba lepší to pončo? To miminko je pod tím vlastně uvázáno tou vazbou toho šátku na tělo. Ano. A potom se na to miminko a na maminku dá pončo. V čem je to lepší? Proč by nestačila obyčejná bunda, třeba větší tatínkova, že bychom si ji zapli? Protože mě nevyhovovalo nošení s klasickou bundou. Mám ráda teplo u krku, přeci jenom jsme z kraje, kde když je zima, tak je opravdu zima a chladno. Takže v okamžiku, kdy jsem měla děťátko Honzíka tenkrát v bundě a měla jsem rozepatou od krku, tak mě byla zima, foukalo a nebylo mi to příjemné. A navíc jsem nevypadala příliš rovná žensky a elegantně, takže jsem přemýšlela, že by to něco chtělo. Navrch, když jsem vázala na bundu, tak to zas taky nebylo ono. Na Honzíka tenkrát strašně táhlo, když jsme byli na jednom výletě v zimě, byla mu zima, takže jsem říkala něco, abychom byli oblečení oba. Navíc výhoda tohoto ponča je možnost nošení jak v těhotenství s bříškem. Zas Honzík byl v lednu, takže on je pro mě obrovská inspirace, moje děti obě. Pomazlíme se, ano. Takže byli jsme, nemohla jsem dopnout s bříškem těhotná svoji bundu, takže tohle je možné nosit jak v těhotenství, tak s miminkem uvázaným na břiše, pak se dá odepnout kapuce a nosit na zádech a lze ho nosit i nadále běžně pro nošení, komu tento styl odívání vyhovuje. Dá se třeba říct, že je to i bezpečnější pro to miminko, protože přece jenom, kdybych si ho zapala do té bundy, byť po tatínkovi, tak tu hlavičku mu vlastně musím schovat. A i to okolí, když bych třeba vidím spoustu maminek, které jdou do MHD takhle s miminkem na těle, tak to okolí to miminko nevidí. Takhle ano, je vidět maminka i miminko. Hned jasné, že se jedná o maminku s děťátkem a berou ohledy. Tak já jenom zopakuju Hana a Jan Adamcovi, pokud by se někdo chtěl naučit vázat vaše šátky, tak vás určitě na internetu pod vašimi osobními jmény najde. Je to tak? Ano, určitě. Moc krát děkujeme za návštěvu v Sama doma a přejeme hodně úspěchu a hodně zdaru se šátky a sponči. Díky za návštěvu. Naschledanou. Naschledanou.